To je... Oh, jo, vidíte to? Támhle ten. Ten je tvrdý, ten duní. Bomba. Ty jo, taky hezký. Tak ten je, přátelé, to jsou bambule. To je nádhera. Tenhle. A tamhle ten. Tak ty jsou úplně topovky. Tak my vás zdravíme, drazí přátelé. Jdu s kámoškama zase do lesa na hrouby. Moc se těšíme, je sobota 19. října. A my doufáme, že ještě něco najdem. Beru je na místo, kde jsem byla minulou neděli. Na to nový místečko, kde jsem našla hřiby. Tak doufám, že sem nejdem zbytečně, že něco najdeme. Tak pojďte s náma. Tak a já mám prvního hříbečka malého, krásného. Trošku sežraného od slimáků. Barča hlásí už taky hříbek. Našla strakoše. Takže snad něco najdeme dneska. Tak, kamarádi, podívejte se na to. Oni jsou dva. No tak to je ale velká nádhera. To je nádhera. Pod tím smrčkem. Tak jdeme na ně, kamarádi. Oni jsou spojení. To je nádhera. Tak ty jsou úplně božský, takhle na začátek. To je super, to mám velkou radost. No a Barča hlásí tamhle, že našla nějaký kozákový raj, tak se tam půjdeme podívat. Teda podívejte se tamhle na toho krasavce pod tím smrčkem. No tak to jsem zdravá, jak tam vlezeš. Hele, jo, tady další a tamhle to už jsou dědečci. Ale tyhle dva možná ještě budou fajn. A tamhle ten je hodně pěkný. No, krásný úlovek. Tak, kamarádi, tady jsem objevila krásný strakošáky. Hele. No tak ty jsou ale hodně hezký. A tady byl ještě, jestli už nebude... No ten je pěknej. Minulej týden byl jaký vožraný od slimáků. Hele, tady vidím další. Oni jsou tady takhle schovaný. Podívejte se na ně, jak jsou krásný. Teda ale ty mochomůrky. Hele, ty jsou letos tak nádherný. Ty tvořej fakt úplně nádherný plodnice. No tak a my jdeme dál. My se jdeme podívat, jestli nenajdeme zase něco zajímavého. Jinak pár podubáčků se mi podařilo najít, pár strakošů, 3 hřiby mám smrkový, takže uvidíme, co dál. Ještě jsme nedošli na místo, kam jsem chtěla a vidím tady, že je to strakošákov, takže já jdu teď pozbírat ještě pár těch strakošků a za chvíli už budu na místě, kam se těším, tak uvidíme. Tak kamarádi, procházím tady borůvčím, jo, a teď jsem si něčeho všimla. Takže, jeden kovář, ale počkejte, tady byl další. Ale jaký krásný. Tady někde byl další. Tady. No podívejte. Krása. A tady ten vypadá hodně hezky. No tak. Krásný. No tak to je nádhera. Tak to já jdu očistit. Ještě si tady porozhlídnu, jestli náhodou jsem nějakého nepřehlédla.
A je tady ještě jeden kamarádi. Ten už je asi největší. Tak uvidíme. A mluvčí mu bránilo v růstu. No ale furt je pěknej, no. Takže hodně velká parádička. Pět kovářů takových krásných na jednom místě. Takže přátelé, co tady vidím? Ušla jsem dva kroky od těch kovářů. Ale ty už jsou špatný. Škoda, škodička. Tady máme páreček docela pěkných podubáčků. Tak, je úplně čerstvej a tady ještě jeden chlapeček. Takový pěkný jsou. Hele, tam něco vidím, že by se mi poštěstilo konečně. Jo. Musím tady podlíst větev. A je tady aspoň takovej bambulík. Tak ten mi udělal radost, když se sem táhnu. No, tak doufám, že holky jaky něco najdou, aby nebyly zklamaný, no, z tohohle místa. A já vidím asi dalšího bambulíska. Tady takhle, ve stránice, si tady sedí a schovává se přede mnou pod větvičkou teda. No ten je. A to jsou čerství hříbečci, tak super. Krásnej, opravdu hezoučkej. Já to vidím z dálky, Barčo. Tak to je hustý. Tak ten je. Wow. Tak to mám radost za tebe i. No a vypadá krásně, tak ho pojď si ho utrhnout. Je krásný. Tyjo. No ale ještě je dobrý. Okouknem ho. Nádherný. Barčo, já vidím další. Ale ho. Další. Další tady zapasovaný. Hele. Bude stejná kvalitka asi už. Tak se pojď podíl. Ukázat obříku. No. Ty už to tam máš, kluku, takový. Děj pryč, stonožko. Spíš pinavý od toho kapradí, ale jinak je dobrý. No super. Je, já mám. A krásný, jo. Pojď, tak to je parádní. Holky, dobrý místo, dobrý, začíná se to zlepšovat. Tamhle další. Tak já tam jdu. Musím vzít košík. A tady vidím dalšího zborůvčí. Ono se jim tam dneska líbí. Schovaný, je, ale ten je. To je krasaveček. To je nádherka. Podívejte se na ty kluky. No, ale tenhle podubáček tady sedí úplně krásně. Takže si zaslouží ke mně do košíku, no. Zaslouží. Je, kamarádi, ale teď jsem našla nádhernýho kováře zase. Pojď. Teda. Ten je nádherný. Ty jsou vybarvený, teda to je krása. Tak, ukaž. No, ale to už není kovář, to ne. To je krásný hříbeček. Baru, ten je. Tak ten je úplně nádherný, jak malovaný. Krásný. No ale tak to si jako našla velkou parádu. To si našla velkou parádu. To je fantázia. Mám ho utrhnout nebo si ho chceš fiknout?
tak ten je boží. Ten je překrásnej. Krásnej. Tak ten se ti hodně poved. Ukaž ho ještě. No nádhera, fakt boží. Já taky chci takovýho krásnýho. No kamarádi, sledujte to, ty bláho. Tady jako takhle je cesta, jo, tak sledujte. Tak ten už byl, ten už je starý. Ten už má tady plíseň a má sežranou nohu, ale co je tady to? Tak to se obávám, že to už je bačkorák, ale jdu se tam proplížit. Tak ukaž, dětku. No, je, to jde vidět. Já ho nechám. Ale ty museli bejt tady u cesty. Tak přátelé, dva a Barča na mě volá. Tenhle je napůl sežranej už. Že našla asi 7 hřibů, tak se za ní půjdeme podívat. Tak co ty? No, vyžránek, ale jinak je hezký. Tak jsme asi, protože jsme na místě, kde jsem ještě nebyla, jsme našli asi nějaký dobrý místečko. Přátelé, tamhle jeden starý leží, už vyvrácený. No a já se jdu podívat za tou Barčou. Ty vole, já mám něco megavýho, vidím, holky. Já tobě dojdu, jenom podívejte se. A to je měkouš. Nechávám. Už do baru. Jo, ale to jsou podubáci. Nádhera, ale já myslela, že jsou to smrkový hřiby. Ale jich tady hromada. Všude. Teda tamhle ten je ale krásný, to je ale smrkáč, vem ho. A tady taky. Tamhle toho. To není podubáček, nebo je? Je, klamali tělem. No já myslím, že když to tady pozbíráš, tak máš plný košík. Takže já jdu prozkoumávat jiný terén, nechám tě sbírat. Hele, tady je taky ještě, jo, tady jsou taky všude. Nechám tě na svém místečku tedy. A jdu se podívat dál, jdu se vrátit tam, jak byly ty hříbci, to mě zajímá, to si to tam... Je, hele, já mám tady u cestáčka. Jú. Tak to mám radost, že jsem za tebou šla. Krásnej. Moc pěkný. Tak já mám 2 košíky, že si nazbírám Václavky do malýho. A zatím jsem nesebrala ani jednu. Půjdeme tamhle naproti do toho lesa. No. Tam bych se šla podívat. Tak konečně, přátelé, konečně jsem našla obstojné Václavky, které teda seberu. A doufám, že tady takhle u těch pařezů, jak paní Hana kouká, jich bude víc. Pár z Václavek jsem sebrala, budu hledat dál. A u Václavek se jí jenom kloboučky, ta nožička je tuhá a potřebují tepelnou úpravu 25 až 30 minut, protože obsahují látky, kterých by vám bylo blbě, ale tím varem se zničí, takže potom je ta houba naprosto bezpečná. A tady vidím další, jestli to nejsou už jenom větší kusy, protože čím menší klobouček, tak samozřejmě tím lepší, ale jsou větší, ale jsou pěkný, no. No teda, ale kamarádi, teď vidím něco nádherného. Podívejte se se mnou. No to je krása. Ten podívejte se, jak já jsem našla krásný sameťáky. No, tenhle už tam má nějaký ten. Ale... Op. Ty jsou pěkný. Ty jsou krásný. Takže tady je více, pozbírám, no. Je, tady je plot. Aha. Musíme nějak nahoru. Už idem.
Aha. Holky, vy jste za plotem. No jak jsem se sem dostala do prčic? Ach jo. No tak já to musím celý obejít. Ne, počkej, ne. Tak když jsem za plotem. Au. Tak co našla paní Jana? To je teda nádhera. Teda její košíček vypadá kvalitně. A tyhle dva krasavci taky. Tak to je pecka. Barney, pojď ukázat ty kšandy, co máš na sobě. Ukáž, jak jsi stylový na houby. Pojď sem. Barney, pojď sem, pojď sem. Hele. No, tak jasně, já za tebe budu běhat. Tady sedí konečně hříbulášek. Tady je schovaný borůvčí. No tak, tyhle mám nejradši. Krása. Je tady, počkej. Je tady bulík. Krásnej. Paráda. No, prozkoumám tady tenhle kopečíček. Půjdu tady takhle. A já tady asi vidím dalšího tamhle. Terén je hrozný. Tam vidíme co obrovského z dálky, no, ale to uvidíme, co to je. Oh, jo, vidíte to? Tamhle ten. Tak. Paráda. Si to tu odložím. Jdeme na tohodle. Tak ten je hodně krásný. Ten je nádherný. Ale ten jeho brácha tamhle. No tak. Ten je. Tak tady. To je velký krasavec a já se k němu nemůžu dostat. Ten je tvrdý, ten duní. No tak ten je nejhezčí z celého dne dneska. Určitě jsem hezčího nenašla. Nevím, jestli holky, ale já určitě ne. Nádhera. A pak jsem viděla ještě tamhle. Něco obrovského u mochomurky, ale nevím, to je moc daleko, jdu se tam podívat. Hele, hele, hele. Tady je další. Wow. Tak pojď. Tak ten už je hodně jako rozmáčený, no, ale jako není špatný. Ale jak byl v tom mechu, jak je trochu mokrý. Tak ale tady. Teď jsem si rozsypala těch pár Václavek, co jsem našla. No já se tam nedostanu k tomu hřibu. Už jde sochina, už mám nervy. Jinak ona mi to vzbírá. Jdi pryč. Ne, jdi pryč, to je moje místo. Je to hřib. Vedle mochomůrky. Ale jaký, jako já jsem ho viděla z dálky, ale... Neřekla bych, že fakt to bude hřib. Bomba. Tyjo, taky hezkej. Tak ten je, přátelé, to jsou bambule. To jsou pořádný hřiby. A paní Hana, mi sem vlezla a hned má taky. No, tři prej, jo. Takže já se jdu na to podívat. Si to tady odložím. Tu parádu a jenom za ní tamhle zaběhneme, protože já ji sem nechci pouštět do rajonu, ale ona mi sem vlezla, tak já se tady plazím do kopce a ona ho obešla. Hele, já to vidím, tři, tak ale to je velká nádhera, to je nádhera. Tenhle a tamhle ten. Tak ty jsou úplně topovky. To jsou topovky. No ten tu bambulatou nohu.
Tak to je boží. No tenhle. Jsem taky našla krásný. Ale tyhle jsou boží. No a tady jsem našla velmi pěknou rodinečku strakošů. Takže proč je tady nechávat, že? Pěkné jsou. Tak. Krásné, krásné. Krásné houbičky. Jo, přátelé. Vylezla jsem do kopec. A vidím, že se mi to vyplatilo. Podívejte se. Já mám pocit, že tam ještě jeden, jo. Musím to tady odložit. Oh, tamhle vidím dalšího. Tak jdeme na to. Tady. To je bomba. Už má nějakou nožku. No, hele. Tady se jeden schovává. Ten už jako kvalita špatná. Tady ten. Tak ten už je taky špatný. Tamhle ten. Ten vypadá dobře. Pevný je. No, má trošku měkčí už taky. Ne, hele, ty rourky šedivý. Tak jsem sem přišla pozdě, přátelé. No podívejte se, ty strakoše. Tady ten má hlavu. Tak pojď se mi ukázat, kamaráde. No vy jste krásný. Vy jste pěkný. Tady jsou další, tady další. Takže já jedu pozbírat, kamarádi. Ale taky jsem našla dalšího hřibuláska. Takže pojďme se na něj mrknout. No je krásný, to je fakt jako nádherný kus. Tak teď sledujte ale tohle, jo. Jenom noha. A okousaná a zbytek hlavy, jo. Takže ty jako, cože tohle mi tady nechat, jo, bez hlavy. To jsou sevině ty slimáci, fakt. To je hrozný. Oh, tamhle je další. Já jsem věděla, že ještě tady něco možná najdeme. Ježiši. Oh, ale ten už vypadá měkce. Dětkovsky toho tady necháme. No ale tady ten masáček vypadá luxusně. Tak toho já vemu aspoň těm Václavkám, že ho dám na plech. Protože jich mám málo. Podívejte, nenažraně jsem si vzala dva koše. Tenhle mám plný, tenhle byl jako na Václavky. Ale no, podívejte, těch se mi moc nezadařilo teda. Tak už se blížíme pomalu k autu. Chtěla bych ještě teda najít něco nějakého závěrečného, ale teď jsem teda našla takovou velkou závěrečnou muchomurku. Sledujte to, to snad není ani možný, ten masák. Takže ty jako na závěr dobrý, ale ještě uvidíme, no. Ještě nejsme u auta. Kamarádi, co se tady ukrývá? Podobák. No ale pěkný. A tamhle vidím dalšího krásného masáka. Takže toho já beru. Krása. No ty jsou teda tři, ale jaký bambule jsem našla. Perfektní. Jsem se otočila, našla jsem tady kováře. Podubáka. Dalšího masáka. A tady ještě něco vidím. A co to je? Bude kovář asi? Ne. Podubák, ale krásný, obrovský. A tady je šupinovka kostrbata. Takhle u pařízku se tady sedí. Takže dobrý místo tady, no. Dobrý, dobrá plejátka. To jsem si na sebe upletla, byť s těma dvouma košema. Fakt jsou těžký, nebo jako ten velký je těžký, mám kameru, blbě se mi to nese. No, je to se mnou. Hele, tady je ještě jeden podubák, ale tak ten už tady nechám. Na toho prdím. Takže takhle, kamarádi.
Já si to jdu takhle navlíct všechno na ruku. A jdeme. Tak a teď mám asi závěrečnýho. Huhu. Jo. Krásnej. Tak ten je, přátelé, podívejte se, ty rourky světlí. Nádherný, tak ten tady na mě čekal, chudáček. Nebo já jsem přišla, já už jsem tady, chvíli mi to trvalo, no. Ale už jsem pro tebe přišla. Je, podívejte se na tu holubinku, jak je krásná, úplně září. Nádherná, růžový tóny na třeni, vy to asi neuvidíte. Pravděpodobně holubinka krvavá, ale ta je barva, nádhera. Takže, drazí kamarádi, podívejte se na tu úrodu. Ačkoliv jsme ze začátku jako mysleli, že tam bude nic moc, že už ty hřiby končí, tak mrkněte na to. Paní Hana klasicky si vzala malý košíček schválně, aby schválně ho měla takhle a ty hřiby z toho padaly. To je její, no, to ona to má ráda, ty malé košičky. No a já jsem si vzala ještě druhý malý košíček na Václavky, který se mi moc nepovedly. Ale tohle je největší růžovka, kterou jsem kdy v životě našla. To je něco neuvěřitelného, ale hlavně, podívejte, ona je zdravá. Prostě tam nebyl jediný červ, to je něco... S tím mám asi největší radost normálně z toho růžáku, z té růžovky. Takže, přátelé, bylo to opět skvělý, no. Čau a příště zase v lese, prostě.